co já vám tady mám za vás, abyste viděli, jaký máme razítka. Já vám teďka budu na něco ojazykovat. Já si nepamatuju, že by bych rekomando někdo s tím, ale to, že bylo občas hozené něco, dneska nám se jako balíky ty jezdili viny. Ne, to bylo plný. To tady je trošku ukázka pár balíčků a to tady byly stovky do stropu. Jezdívali můžky do Prahy. No to potom ještě jezdilo jakoby uhrnka s tím, že jako vlastně dávali věděli člověk nebo dva, jako už jen dneska už je to jako první pále vlastně, hoči expresek bol, vlastně Brám, Malšice, Ostrava. Já si říkal, že možná muzeum by mohli být. Zastavuje to jenom asi Pardubicí vlastně, v Olomouci a do Ostravy. Buď si hodí, pak budou připojívat on vlastně. To máte do toho svoje jiné. Já si myslím, že jsme zase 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 Babi přijedou v neděli a babi se to přišlo. Pardubicky nastupovali a vidíš perfektně. Let's go.